Ve kterém roce v Praze se na rohu ulice Na Poříčí a Biskupské k zemi sesunul dokončovaný sedmipatrový obchodní dům, jakéž i s 87 dělníky? Odpověď zní 1928. V roce 1929 byla zaregistrována nová značka motocyklů. Zakladatelem byl František Janeček, který zakoupil licenci na výrobu motocyklů Wanderer. Jak zní nová značka? Je to Java. Jak se jmenuje kůň, se kterým vyhrál Josef Váňa v roce 2011 Velkou pardubickou? Jmenuje se Tyumen. Která země se 9. října 1962 stala republikou a získala nezávislost na Velké Británii? Tou zemí je Uganda. Ve kterém městě se 9. října 1929 narodil herec Vladimír Menší? Jsou to Ivančice. Ve kterém týmu NHL hrál a ukončil profesionální kariéru švédský hokejista Henrik Zetterberg? Je to Detroit Red Wings?